První úvod, definice automobilu. Většina značek má svou historii. Mercedes-Benz má historii samotného automobilu. Když Karl Benz v roce 1886 vyjel se svým patent motorwagenem, nebyl to jen nový stroj. Byl to konec éry koní a začátek éry svobody. Ale cesta k trojcípé hvězdě, kterou dnes vidíme na každém rohu, byla dlážděna riskantními sázkami, technickou genialitou a jednou ženou, která se nebála porušit zákon. Druhý Berta, skutečný start. Karl Benz byl brilantní inženýr, ale chybělo mu sebevědomí obchodníka. Jeho manželka Berta to změnila. Bez jeho vědomí vzala jejich 2 syny a projela 106 kilometrů z Mannheimu do Pforsheimu. Musela čistit palivové trubky jehlicí do vlasů a kupovat Ligroin v lékárnách. Dokázala světu, že auto není jen hračka pro bohaté, ale spolehlivý společník. Tato cesta zachránila firmu před krachem a dala vzniknout legendě. Třetí fúze a zrození hvězdy. Zatímco Benz zdokonaloval motor, Gottlieb Daimler a Wilhelm Maybach v nedalekém Cannstatu dělali totéž. Rivalita skončila až v roce 1926 velkou fúzí. Ale kde se vzalo jméno Mercedes? Patřilo dceři rakouského obchodníka Emila Jelineka, který věřil, že jméno krásné dívky prodává lépe než jména starých inženýrů. Trojcípá hvězda pak symbolizovala nadvládu motorů Daimler na zemi, ve vodě i ve vzduchu. Čtvrtá éra stříbrných šípů. 30 léta přinesla fascinaci rychlostí. Legenda o stříbrných šípech vznikla z nouze, aby vozy splnily váhový limit, museli mechanici přes noc obrousit bílý lak až na kov. Rudolf Caracciola a později Juan Manuel Fangio se stali polobohy za volantem strojů, které technicky předběhly svou dobu o dekády. Mercedes tehdy definoval moderní motorsport, preciznost, věda a absolutní odvaha. Pátá inženýrství jako náboženství. Pokud chcete vědět, co budou mít běžná auta za 10 let, podívejte se na dnešní Mercedes třídy. Tato značka světu dala deformační zóny, které zachraňují životy, systém ABS, který nám dovoluje zatáčet při brzdění, i první sériový diesel v osobním autě. Pro inženýry ze Stuttgartu nebylo slovo dost dobré nikdy součástí slovníku. Vždyť to nejlepší nebo nic. Tento slogan se stal mantrou, která značku vynesla na vrchol luxusního segmentu. Šestý moderní impérium a divize AMG. Ale Mercedes má i svou divokou tvář. AMG. Původně malá ladičská firma 2 bývalých inženýrů Mercedesu se stala továrnou na adrenalin. Každý motor AMG je sestaven jedním člověkem filozofie, jeden muž, jeden motor. Je to kontrast k tichému luxusu limuzín, je to brutální síla a zvuk, který nahání husí kůži. Mercedes tím dokázal, že umí být jak v bílých rukavičkách, tak v závodní kombinéze. 7. digitální ticho a EQ. Dnes stojíme před největší výzvou v historii značky. Spalování končí a nastupuje elektřina. Rada EQ ukazuje, že luxus už není definován počtem válců, ale výpočetním výkonem a tichem v kabině. Umělá inteligence, která se učí vaše návyky, a autonomní systémy, které přebírají kontrolu nad řízením. Mercedes se mění z výrobce aut na technologického giganta. 8. závěr, hvězda, která nezasíná. Od první tříkolky po digitální kokpity. Mercedes-Benz není jen dopravní prostředek. Je to symbol statusu, bezpečnosti a neustálého pokroku. Hvězda na kapotě září už přes století a podle všeho bude svítit na cestu i generacím, které už možná nebudou muset držet volant v rukou.